V sobotu 10. března se v prostorách Romského vzdělávacího centra v Lysé nad Labem uskutečnila velmi mimořádná událost. Návštěva vysokých důstojníků britského ministerstva vnitra tu opravdu není na denním pořádku, a tak jsme se intenzivně zajímali o to, cože se to v Lysé nad Labem vlastně děje. Účastníci schůzky označované jako čistě pracovní nestáli příliš o zájem médií. Ne proto, že by se jednalo o jakýsi tajný sraz, ale proto, že projednávaná problematika se týkala pouze vztahů mezi menšinami a českou policií. Skupina britských policejních důstojníků přijela do naší republiky získávat poznatky týkající se této problematiky za účelem realizace velmi zajímavého projektu. Ten projekt je dlouhodobý, začal před 2 lety konferencí ve Štiříně o roli policie při boji s rasismem, xenofobií, a po té vlastně konferenci, která byla jak finančně, tak odborně podpořena britským ministerstvem vnitra, britským velvyslanectvím, se dohodlo, že ta spolupráce by měla pokračovat a že by měla být jaksi zaměřena 2 směry. Jeden směr je praktické školení policistů a druhý směr je vytvoření národní strategie pro práci policie v téhle oblasti. My jsme přišli ve Štiříně, kde bylo 100 českých policistů, kteří se mají zabývat extremismem a rasovým násilím, na to, že pro ně je úplně nejdůležitější přímá výměna zkušeností se zahraničními experty, kteří se zabývají kontaktem mezi policií nebo kontaktem s národnostními menšinami. A proto jsme se organizovali napřed 7 třídenních seminářů, které probíhají v rekreačním zařízení ministerstva vnitra, a je tam vytvořeno takový velmi příjemný prostředí, do něhož vstoupí druhý den představitelé menšin a v úzkých skupinkách si celý den vyměňují názory na to, jak by měla vypadat práce policie s menšinami. Týká se to nejenom Romů, ale všech menšin. Teď jsme absolvovali první 2 semináře a ty výsledky jsou velmi zajímavý. Představitelé menšin jsou velmi spokojení a naši policisté jsou velmi překvapení, že se s těma menšinama dá dobře mluvit. Ve skutečnosti je to tak, že policie se s Romama podle mého názoru setkává především po nějakým trestným činu. Prostě neexistoval tady dodnes větší prostor pro výměnu informací, pro poznání jeden druhého v klidném prostředí, v bezkonfliktní situaci. A ten druhý projekt, na kterým pracujeme s paní Svobodovou, je teprve v začátcích, ale tento týden má být ministr vnitra v Británii a pokud na to bude vhodná chvíle, tak o tom projektu bude mluvit. Projeví o něj zájem. Chceme, aby skupina hodně vysoce postavených státních úředníků, senátorů, poslanců, zaměstnanců ministerstva vnitra a ministerstva spravedlnosti vycestovala do Velké Británie na několikadenní studijní cestu. Seznámila se tam na místě tedy s prací policie, s menšinami, a po návratu tady chceme uspořádat jednodenní seminář, nejlépe na půdě parlamentu nebo kanceláře prezidenta republiky s širokou veřejností, odbornou i mediální. Skutečně naším cílem je, aby tito lidé vytvořili, dejme tomu, pracovní skupinu, která by vytvořila strategii, která se může zdát podkladem pro vládní usnesení nebo podkladem pro skutečnou jakousi národní koncepci. A tím pádem policie se pak dostane do ruky nástroj, podle kterého může postupovat, protože to potom totiž spadá do oblasti vzdělávání policie, odměňování policie, tak jak vlastně pracuje celý ten aparát i na těch docela malých stanicích. To znamená, když tady neexistuje nějaký materiál, který by dal jednak k tomu nějakou filozofii, ale dal i
docela jako praktický kroky, jak to realizovat v poli, tak se ty věci prostě nedějou a v Británii jsou v tomhletom napřed, takže my bychom si přáli, aby oni navštívili jaksi nejvyšší úředníky a ptali se a dozvěděli se, jak se taková národní strategie vytváří. Potom bychom chtěli, aby navštívili rovinu jedno patro níž a viděli konkrétní policejní stanici a povídali se s těmi policisty, tak vy dostanete od vlády prostě takovýhle materiál, co s tím děláte. A potom bychom chtěli, aby se podívali, jak se třeba dělá nějaká mediální kampaň v téhle oblasti, jak se veřejnost informuje o takových změnách a aby vlastně dostali nějaké školení, jak pokračovat ve vytváření té strategie. Zdánlivě složitá filozofie celé věci je v mnohém velmi jednoduchá. Přímá výměna zkušeností, oboustranné chápání problémů, respektování zákona na straně jedné a respektování lidské důstojnosti na straně druhé. Setkání na půdě Lyského romského centra se mnohými z těchto otázek zabývalo a zazněla zde i řada připomínek nejen ze strany Romů, ale i ze strany místního oddělení státní policie. Jsou bohužel policisté takový, že prostě k nám přijdou přistoupit tak arrogantně, že už tím jejich, když jak nás oslovějí, jo, místo toho třeba dobrý večer, občanský průkaz, jo, tak jako to je úplně o něčem jiným, Proto i vám třeba jako, že policistům tady v České republice se zdá, že já neříkám, jsou lidi, kteří jsou víc temperamentnější nebo prostě, ale já osobně si myslím, že je to kolikrát mimo těch policistů. Já mohu hovořit pouze prostě za region Lysá a okolí. Nemůžu mluvit celkově, ale hovořím pouze za region Lysá a okolí. Já teda tuto funkci zastávám 3. rokem. Tady jinak se dostával jinde. A myslím si, že s většinou zde žijících Romů problémy nemáme. Nakonec za tu dobu se na mě neobrátil nikdo z Romů, že by si stěžoval, že je moji podřízení nebo policisté, co tady působí, nějak šikanovali nebo nějak omezovali na svých právech. Nakonec pan Horvát pracuje tady v zastupitelstvu, jako mluvčí tady Romského centra, kde může přijít kdykoliv a může se mu pohovořit. V otázce trestné činů Romů jako takový, jako menšiny. Tady region. Bych řekl, že nejsou, nebo nejsou problémy, ale nevybučují to, jak se říká, tak nějak z úběru, ale nemáme žádný větší problém. Otázka je jiná, že tady u nás je takzvaná menšina polských Romů. Co se týká asi 2 rodiny jsou tady a s těma teda problémy bohužel máme. Ale jinak, jako co se týká tady zdejších de facto menšiny Romů jsou kolem pana Horváta a kolem Romského centra. Myslím, že problémy nemáme. A dle mého hlediska celkem dobře vycházíme. Byly tady připomínky na práci policie, ale jako oficiálně, že by přišel někdo z mluvčí a stěžoval si na práci policistů tady by jsem taky neslyšel. I mean, obviously they're free to make their contribution to the discussion. Já bych chtěla jenom podotknout, že vlastně vzhledem k tomu, že tady kolegové z české policie třeba nemohli být od začátku a svým způsobem, jak si přišli až teď, tak si tak nemyslím, že je úplně fair, aby nějak museli reagovat. But I think just ale samozřejmě můžou, jako to je co. I think it's just as important that they're given the opportunity to listen to your views and like we do. Že prostě je pro ně důležité, aby slyšeli to, co říkáte vy, stejně tak, jako my vám nasloucháme. Myslím, že by museli reagovat. And reflect on them. I don't think it's at all fair. I would not be happy if they were just sort of seen as kdyby vlastně tady teďka najednou byli jako ti, vůči kterým si ostatní stěžují, to by nebylo fér. Navázat spojení jak ze strany naší a vaší. A ne, když řekneme ten anebo ten udělal trestný čin a potom budeme tu špatnou věc dávat dohromady. Já se taky nebráním. Ale fakt nenastala ještě ta možnost, že by jsme se spojili a hledali východisko, jak na to. A já si myslím, že i proto tady sedíme, že jsme to nějak dali dohromady. Já osobně zadružení se nebráním,
A myslím si, že nebudete se bránit ani vy. A tady je už potom ten cíl. Já vidím, že tak jako tady v tom místě, tady jak si docela kvete optimismus. There seems to be agreement that whatever problems there are, they're not major. Všichni souhlasí, že i když tady jsou určitý problémy, tak to nejsou jaksi veliké problémy. And also an agreement on both sides that, you will meet individually on what is domestic business. Taky jsem tady vlastně jaksi slyšet určitý souhlas, že když bude problém, že se sejdete a jaksi takový ten domácí problémy tady v Lysí, že prostě to můžete řešit. Optimistický závěr pracovní schůzky v Lyském romském centru byl pro britskou delegaci příjemným zjištěním. V kuloárech jsme se dozvěděli, že ne na všech místech v naší republice se setkává s tak pohodovou a oboustranně vstřícnou atmosférou. Z dosud poněkud tajemných pánů britských policejních kruhů tak nakonec opadla i jistá počáteční averze vůči sdělovacím prostředkům a vyhověli dokonce i našemu přání poodhalit svou osobnost i sestavu celého týmu, který bude v naší republice na celém projektu pracovat. I'm a former senior police officer. I retired some 2.5 years ago. Takže jmenuji se Mike Briggs a jsem vlastně před 2 lety jsem odešel do výslužby, ale byl jsem vysokým policejním úředníkem ve Velké Británii. And that was a senior police officer in London. I served with the police service for 36 years. V Londýně a vlastně pro policie londýnské a předtím jsem pracoval v policii už 36 let. And I've always had an interest in the policing of visible ethnic minorities in my own country. Specializace, měl jsem o to zvláštní zájem a to byla vlastně práce policie s menšinami, které jsou nějak jaksi viditelně odlišitelné a v mé vlastní zemi, takže to byla moje specializace. I was approached and asked to put together a program of workshops for senior Czech police officers. A požádalo mě ministerstvo vnitra Velké Británie, jestli bych se stal vedoucím tohoto projektu a vytvořil vzdělávací program zase pro vyšší české policisty, aby se poučili prostě z našich zkušeností. And with me on this occasion, we have already completed 2 of these courses. We will start another one on Monday. A z té celé řady těch výcviků, protože ty skupiny jsou po 20 a je 200 těch policistů, jsme vlastně udělali, už jsme dokončili 2 a další začíná v pondělí. With me on this occasion, and the team is not always the same. A já jsem výjimka, ale můj tým, který se mnou pracuje, není vždycky ten sám. On this occasion I've managed to secure a very good looking colleague. Ale pro tento výcvik se mi podařilo zajistit skvěle vypadajícího kolegu. This is Já ti to vrátím, říká pan Holý. I know I can say this because I know he will never dare swear to camera. Já jsem si to mohl dovolit, protože vím, že můj kolega by nikdy neřekl sprostý slovo do kamery přímo. Trevor is the principal race relations advisor to our Minister of Interior and has done... Musím říct, že Trevor Hall je vlastně hlavní poradce v záležitostech menšin pro našeho ministra vnitra. And has done tremendous work over many years in the UK. Během mnoha let udělal skvělý kus práce ve Velké Británii. To improve the standing a vždycky se snažil of visible ethnic minorities. Aby zlepšil jaksi vnímání a chápání právě těchto viditelně rozlišitelných menšin. Going back to a time when the position in British society of visible ethnic minorities is not as positive as it is now. A to skutečně sahá velmi daleko do historie, do dob, kdy ve Velké Británii zdaleka nebyly jaksi menšiny chápány tak pozitivně, jako jsou teď. Although I'm the first to agree that it's not actually reached an ideal position. A to rozhodně nemůžu říct, a byl bych první, kdo by řekl, že jaksi žádný ideální stav se dosud nedosáhl. And in fact, it never will be reached because the nature of idealism in this area of work is that the ideal will grow and expand over time as the expectations and aspirations of people grow and expand over time. Nikdy vlastně se nedá dosáhnout žádného ideálního stavu, protože jakmile se dosáhne určité úrovně, tak aspirace a jaksi představy o tom, co by bylo lepší, tak zase vzrostou, takže je vždycky kam jít. Of my other colleagues, další moji kolegové, Roy Toner, tohle to je pan Roy Toner, who is part of the team for his sartorial elegance, not so much this time for his good looks. On je jaksi člen našeho týmu, protože to je nesmírně elegantní muž.
Roy and I worked together in my last 2 years in the police service. Roy is a senior police officer. My jsme spolupracovali poslední 2 roky, když jsem byl ještě ve službě. On je taky vysoký policejní úředník. In that troubled part of A je to v Britain. té velmi obtížné části Velké Británie a to je, jak víme, severní Northern Ireland, I'm Irsko. sure you've all heard of A the problems. jsem si jist, Ne. že víte o problémech, které jsou v severním Irsku. And I give you a prediction that within the next 18 months he will be an even more senior police officer in Northern Ireland or on the mainland. Můžu vám říct, že během 18 měsíců pravděpodobně velice povýší a získá vyšší postavení v severním Irsku v Anglii. Mark Whaley, A Mark Wiley he works at New Scotland Yard, and I'm sure pracuje that v you've all Novém heard of Scotland that. Yardu a vy jste pravděpodobně v Scotland Yardu taky slyšeli. He is an acknowledged expert A je velice jaksi dobře známý odborník on the activities of the extreme right wing. a je vlastně In the United Kingdom. uznávaným expertem na pravicový extremismus ve Velké Británii. And is responsible for significant measures to frustrate their influence and to frustrate their activities. Je zodpovědný za celou řadu aktivit, které Velká Británie podniká právě proti těmhletěm projevům pravicového extremismu. Jak takový výcvik ve zkratce vypadá naše přístup? Workshop for Czech policemen. Could you give us more details on this? How it is prepared, how it works? Very basically, Zjednodušeně. the principal theme against which I operate is not one of arrogance. It's not. I don't take a position that we in the UK have got this absolutely right. Zase nebude to, jako řeknu vám, o co tam hlavně jde, ale ne z pozice takové jako trošku arogance, že my jsme vám to přišli říct, jak to máte dělat. Já si to nemyslím, že to víme. The approach that we take is to be totally frank. A abych byl úplně upřímný, tak takový jako přístup, který my k tomu jsme zaujali, And to be open about the mistakes that policing in the UK je prostě být co nejotevřenější, být naprosto otevření a čestní, například co se týče chyb, které se ve Velké Británii udělaly. in its approach to the policing needs of visible ethnic minorities. A je to vlastně přístup, budeme se zabývat, jaké zvláštní potřeby mají viditelné menšiny v otázkách spolupráce s policií. And that's on the basis that the Czech police can actually, hopefully, avoid some of those same mistakes, and as importantly, can learn, hopefully, from the measures that we have actually taken over the years to counter those mistakes. A ve skutečnosti vlastně si přejeme, aby se čeští kolegové poučili z těch našich chyb a aby vlastně mohli dokonce se některých z nich vyvarovat, tak jak ten vývoj vlastně tady je, pár let přeci jenom za Velkou Británii. We give them a very challenging and demanding program of Ten program je self-analysis opravdu nesmírně jaksi náročný a pro ně těžký, protože oni musí analyzovat jaksi sami sebe, své postoje. and a profound examination of their own stances on these very important issues. A vlastně je přivedeme k tomu, že sami musí vyhodnocovat své vlastní postoje a názory k těmhletěm otázkám. And on day 2, what in fact is a 3-day workshop, Jsou to 3denní semináře, takže tohle je nějaké téma prvního dne a během druhého dne I introduce Roma representatives to the 2 workshops, vlastně rozdělení do 2 skupin, jsou tam takové jaksi 2 dílny a vlastně tam jsou přivedeni, on to zní teda blbě, ale přijdou tam Romové zástupci romské menšiny to work through these difficult issues in a safe environment. a vlastně tím, jak vzniknou, jak si pojmenují ty problémy, tak najednou jsou tam potom Romové zástupci Romů a těch policistů a společně ve velmi bezpečném prostředí se na ně zaměří a můžou se o nich povídat. And when the heat of a frank exchange of views has dissipated, A někdy to teda je docela jako horká půda, že si lidi vyměnějí ty názory, tak když trošku ochladnou vášně, they are required, that's police and Roma citizens, to actually formulate a joint program of action for the way forward. takže až trošku vychladne půda, tak ten tým, najednou se z nich vytvoří jeden tým a požádají se, aby vytvořili jakýsi plán, společný plán, společnou strategii, jak by vlastně ty problémy mohly být řešeny. We've already accomplished this with 4 separate syndicates, so we're now talking of somewhere in the region of 70 people
A my jsme vlastně to uskutečnili se 4 skupinami, takže hovoříme v tuhle chvíli o čísle asi 70 lidí. And so far, those syndicates, those groups have never failed to achieve a joint program of action. A ještě se nám nestalo, že by žádná z těch skupin ještě teda jaksi nepropadla a vším se podařilo společně ten plán vytvořit. And the radical nature of some of the proposals, some of which come from the Czech police, názory, a které jsou velmi radikální a objeví se potom v tom strategickém plánu, pocházejí přímo od těch českých policistů. and the commitment to change would, I assure you, surprise you, because it surprised me. A velmi by vás to překvapilo, jak radikální ty některé jaksi požadavky v těch strategických plánech jsou. Mě to teda překvapilo. Výsledky celého projektu se určitě jako mávnutím kouzelného proutku neprojeví ihned, ale časem možná zjistíme, že se přeci jen něco změnilo k lepšímu, nejen ve vztahu policie k Romům nebo jiným menšinám a samozřejmě naopak, ale prostě v celkovém vztahu mezi policií a občany. Právě v tomto směru je proslulý anglický klid, gentlemanství a slušné chování pro obě strany velkou inspirací. My strašně oceňujeme vaše přijetí a tak vaší láskavost. And having learned that it was British taxpayers' money that made a contribution A to taky this. jsme nějaký strašně pyšní na to, že to byly i peníze jaksi z britských daňových poplatníků. This excellent community centre, Vytvořit takovýhle báječný komunitní centrum. which you have developed yourselves, and that's important. A to je hrozně důležité, protože jste si ho vytvořili sami pro sebe a to je nejdůležitější. As one hard-pressed British taxpayer, A já jsem taky daňový poplatník z Velké Británie. who, unlike my colleague, cannot afford a jacket, let alone as one as resplendent as that young man. A všimli jste si, že platíme takový daně, že jsme si nemohli dovolit ani sakou, že jo, si koupit. Dare I say, I think it's one of the best pounds the British taxpayer has ever spent, and I'm very grateful to you. Thank you. Jist, že to byly ty nejlepší libry, který naši daňoví poplatníci zaplatili někdy v životě.